roztěžklá oční víčka. Kde to jsem? Co se stalo? Letělo jí hlavou. Zmateně těkala očima po tmavé chýši plné štiplavého dýmu z ohniště, kam škvíru ve dveřích pronikalo pár slunečních paprsků. Vůbec na nic si nevzpomínala. Naprostá prázdnota. Jenom tma. Pokusila se posadit, ale zamotala se jí hlava a spadla zpátky na lůžko. Když se za několik hodin znovu probrala, skláněl se nad ní starý muž ve vlněném plášti, ověšený amulety. Oholenou hlavu měl natřenou do modra obarveným blátem a pokrytou ptačím peří. Nepřibližujte se ke mně. Chtěla Amélie vykřiknout, ale z úst jí nevyšlo ani slovo. Muž něco zamumlal a položil si prst na rty. Potom jí načal dál list, příjemně chladivý list, uvědomil se, a odešel. Zdálo se, že jí snad praskne hlava. Čím víc se snažila si na něco vzpomenout, tím jí bylo hůř. Přemáhavý strach, děs, hrůza. Pořád ty samé otázky, na které neznala odpověď. S obtížemi zvedla ruku a prostě si odmatávala čelo. Když tam objevila zašitou ránu, přeběhl jí mráz po zádech a lepkou jí vystřelila bodavá bolest. Tak jsme byli v exotických krajinách díky paní Haně Hindrákové, která nám četla ze své třetí knížky, ze svého třetího románu, který se jmenuje Dobrovolnice a vyšel v nakladatelství Alpress v edici Klokan. Jak jsem říkal, tak je třetí. Ta první se jmenovala Děti nikoho, druhá byla Karibu Kenia a jak už jsem se zmínil, tato třetí má název Dobrovolnice. Společným znakem je to, že se děj všech tří vašich knih odehrává v Kenii. Čím jsou podobné kromě tohoto a čím se liší vaše? Tak podobné jsou určitě prostředím, všechny se odehrávají z větší části v Kenii a liší se tématem, protože zatímco u Dětí nikoho bylo hlavním tématem život na ulici, u Karibu Kenia v podstatě nevydařený vztah a u této knížky je hlavním tématem dobrovolnictví a únosy dětí. Ano, ta druhá knížka, tam byl takový docela výrazný nádech romantiky, byl tam milostný příběh a v té třetí tam vlastně je takovým významným prvkem dramatičnost, akčnost. Ta hrdinka tam zažívá situace, kdy se pohybuje až na kraji života. Byl to nějaký záměr dlouhodobější, že takto budete strukturovat svoji práci? Ano, byl to dlouhodobý záměr. Už vlastně, když jsem začínala vymýšlet tu knížku, tak jsem chtěla, aby to takhle bylo. Ta knížka určitě nese mnoho rysů autobiografie, protože o vás je známo, že se zabýváte charitativní činností právě v Kenii. Do jaké míry je autobiografická? Co jste tam všechno v Kenii prožila a potom použila v tomto románu? Autobiografická v tom, jak se vyvíjí vztah hlavní hrdinky vlastně k tomu dobrovolnictví, to jsem použila celé ze sebe, ale ty situace, které se tam vyskytují vlastně na hranici života a smrti, tak ty jsou smyšlené. Já jsem tam pochopil, jak ta Amélie vlastně se ocitne v takové dílně, kde ty africké ženy šijí oděvy. To vlastně je vaše činnost, vy také v rámci charitativní pomoci vybavujete keňské malé takové firmy šicími stroji, které potom vlastně umožní těm lidem se nějak obživit. Pořád tato práce trvá? Trvá. A ta Amélie se do takové dílny dostala. Máte úplně stejnou zkušenost? Já jsem v té dílně ještě nebyla, protože s tím projektem jsme začali minulý rok a já jsem byla v Kenii naposledy v roce 2009, ale příští týden si tam chystám a chci se na ten projekt jít podívat. Ale máte nějaké ohlasy z Kenii, jak je tam vlastně tento záměr přijat? Ten projekt je úspěšný,
My jsme zaplatili šicí kurz několika ženám, ty ženy ho absolvovaly, složily závěrečné zkoušky a teďka jim budeme poskytovat mikrokredit, což znamená, že jim dáme půjčku na šicí stroj a látky, aby si zařídili šicí dílnu a oni to potom budou splácet. Ta půjčka je z důvodu toho, že za první ty ženy nemají možnost si ty peníze někde půjčit, protože když jsou nezaměstnané, tak jim banka peníze nepůjčí. A za druhé, my jim ty peníze nedáváme, ale půjčujeme z důvodu, že ty ženy si toho víc váží a budou mít větší motivaci, jako to své podnikání udržet, tím, že ty peníze budou muset vrátit, než kdyby jim ty peníze někdo dal. A jak vy sama jste se dostala do Keni? Ta vaše hrdinka Amélie po takové tragické události v rodině se rozhodne, že se vydá právě na tu cestu dobrovolnice, ale první okamžik je velké zklamání, protože pochopí, že naletěla nějaké firmě a vlastně jí tam nikdo nečeká a ona je tam naprosto bezprizorní a k té dobrovolnické činnosti se potom dopracovává. Jak to bylo s vámi? Já jsem letěla přes jednu pražskou organizaci a neměla jsem tam problémy tohoto rázu. Nicméně to zklamání při té první cestě do Keni taky bylo, protože já jsem tam vlastně jela pomáhat a hrozně mě tam zklamalo, jak mě tam ty Keňani viděli, že jsem si připadala jako chodící bankomat, že pořád po mně něco chtěli mobil, chtěli tričko, chtěli koupit letenku do Evropy, tak to se mi tam hodně nelíbilo, myslela jsem si, že už se tam znovu nevrátím, ale pak jsem se to teda srovnala v hlavě a uvědomila jsem si, že jsme to vlastně naučili my, tím, že jsme tam posílali pomoc, která třeba tam nebyla ani potřeba, nebo to byla špatná pomoc, že se třeba posílalo jídlo, když tam lidé mohli koupit něco od zemědělců. Ta Amélie je vlastně napůl Keňanka, protože její otec byl Keňan a ona se ho snaží najít. Našla jste někoho podobného kolem sebe, který by měl takovýto osud? Ne, tohle to byl ryze smyšlený příběh. Amélie právě na cestě hledání toho svého otce, vlastně takových kořenů, zažije četné dramatické situace, jak jsem říkal. Málem přijde o život, pak se vrátí na čas do Trutnova, což je vaše vlastně rodné město, a opět se rozhodne vydat do Keni. Co myslíte, že ji tam tak táhne? To asi bude i vaše osobní zkušenost. Já si myslím, že je to určitě to jsou ty lidé, protože lidi tam jsou strašně takový milí a vstřícní. Když teda pochopí, že nejste ten chodící bankomat, tak přes tuto fázi si člověk musí projít, ale pak už je to dobrý. A určitě i hodně sluníčka a celkově taková pohoda, ty lidi se tam nestresujou, nikam nespěchají. Tohle si myslím, že tam hlavní hrdinku táhlo a mě to tam táhne taky. A kdybyste měla třeba možnost rozhodovat se, že tam budete žít, žila byste radši ve městě a nebo někde na vesnici? Tak mně by se víc líbilo žít na vesnici, ale tím, že je tam všude malárie, tak bych asi upřednostnila Nairobi. Ale určitě bych chtěla zkusit v té Keni někdy žít. Ale zatím se mi nepodařilo manžela přesvědčit, aby se tam se mnou odstěhoval. Vy se teď chystáte do Keni, jaký tam máte program? Poprvé vlastně, co tam jedu po spoustě let, tak mám z větší části turistický program. Chceme se podívat do Národního parku Mount Kenya, do Národního parku Nakuru, na plameňáky a na pelikány. Chceme se podívat do Limuru na čajové plantáže a potom takové ty věci kolem Nairobi, jako pohoří Ngong Hills, žirafí centrum a sloní siročinec. A ještě bych se zeptal, vy jste se zmínila, že píšete další knížku, je opět tam hlavní téma Kenya? Ano, teďka pracuji na románu Očarovaná, který se zase odehrává v Keni a ještě v Zambii. A ještě společně s Jiřím Johánkem pracujeme na románu Lovci lebek, což je teda úplně něco jiného. Pro mě to byla výzva si zkusit, jestli dokážu napsat něco jiného než knihu z afrického prostředí.
a lovci lebek jsou z České zásahové jednotky. Já se budu těšit na další setkání. Mohu říci, že dobrovolnice je napínavé čtení, že kdo se začte do prvních stránek, tak už se od nich neodtrhne a přeji každému čtenářský zažitek. A vám šťastnou cestu a šťastný návrat. Děkuji.